Adelko, strašně moc mě chybíš. Myslím pořád jenom na tebe. Nedokážu se na nic soustředit, protože tě miluji. Těším se moc na zítřek, protože budu s tebou. Chtěl bych tě strašně moc obejmout. Jsi to nejlepší, co mě mohlo v životě potkat. Jsi to jediný, co mám. Jsi strašně moc dokonalá, máš luxusní oči, vlasy, obličej. Nechci tě nikdy v životě ztratit. Jsi hezká, milá holka, kterou jsem strašně rád poznal. Když si sebou píšu, tak to je jako kdyby jsem si psal z bohyní. Ty jsi bohyně krásy. Jak jsem tě poprvé viděl na nádraží, tak si úplně zažil. Říkal jsem si, že jsi tak strašně pěkná. Prosím, ať to jsi ty. Potom jsem se do tebe zamiloval. A ty do mě. Taky. Jenže jsem tě potom ignoroval a toho teď litu. Strašně moc bych jsem to chtěl napravit. Jenže nevím, jak. Už je asi pozdě. Ve škole, když na tebe myslím, tak mi čas plyne mnohem rychleji. Strašně moc tě miluji. Strašně moc.